Takže zdravím všechny parmenky a tak dál. Právě jsem na serveru Iron Miner a tady Tomlol si vyžádal speciální event, který mám natáčet. Je tady i Aminka. Tomlole vypal zpátky. Takže Tomlola portnem k sobě. Tak a co tady máme? Nejdřív si našeho Tomlola hezky tady uzavřem. Je tady taková věcička, která uzavře tady Tomlola a potom ho následně zabije, ale to Tomlol ještě nesmí vědět. Jestli to Tomlol dám, tak se dostane zpátky, což se nedostane, protože přes tenhle blok se prostě skočit nedá. Tak a pokud to Tomlol dá, dostane se do téhle místnosti. Tak, kam dáme cedulku, nevím, exit. A tím se přesune do druhého kola. A začne vlastně druhý kolo eventu. Takže začneme znova dvojka. S tím, že my mu to budeme různě stěžovat. Takže třeba si vezmu pašíky, protože Tomlol to přece nechce mít tak lehký. A Tomlol si právě vysloužil takovou věc. Že nepostupuje. Takže Tomlole, tímto se dostaneme do druhé části, což je fakt, poletím nahoru. Tak. Proměňuje se ve Spidera, což vidí jenom Tomlol. A jdeme sem. Tomlol jde za náma. My spawnujeme pašíky. A Tomlol se dostává do finále, čímž ho povyšujeme a čímž vyhrál smrt v hlavě. Tak. Takže Tomlol vyhrál smrt v hlavě. Stačí ti to, Tomlola? Dobře ty, Tomlola. Tak, teďkon Tomlola portem sem. Dáme mu sem pašíky. A schválně kdo vyhraje, Tomlol nebo pašíci, protože my sem Tomlolovi dáme ještě další pašíky a ty pašíci jsou na půl zombie, takže Tomlole sekej. A Tomlol vypadá, že Tomlol to zase schytal. Tak. Teď portnem Tomlola sem. A k Tomlolovi začnou padat další paštíci. Takže když si Tomlol vyžádal video, tak bude ve videu.
jinak čekejte další videa. Tohle je speciálně pro Tomlola, aby se měl s tím pochlubit. Nevím, kde teď je. Tamhle Creeper, podle mě Aminka. Takže to není Aminka, seknul jsem do čurácky pravýho King Konga v zeleným. Tak a určitě budeme natáčet z eventů, kde si určitě Tomlol zahraje, protože Tomlol prostě chce. Takže určitě koukejte na web ironminder.eu, nebo jak se tomu říká. A děkujte další videa. Jo, přesně tak. Motherfuck! Jo, Tomlol chce odměnu, takže... Odměna je... slavnostně můžeš hebnout v dvojitý lávě. Tak. Fuck. To se moc nedodělalo. Fuck. To prdela. Takže tím bych ukončil to video pro Tomlola. Tomlole, máš, co jsi chtěl? Jsi ve videu. Jupí si řekni. Jupí, haha. A potom Lolovi jdou Pick Zombíci. Big zombie. Zombie. Ne, fuck. Jak to? Takže... No. Tomhle náchytej další. Takže... To je konec. Tomhle. Máš co chtěl? No. Jo, tak určitě. Takže zatím zdar.